Jak si lidi rezervujou stoly třeba v nákupních centrech, jo? Ty jdeš do nějakého nákupního centra, který má 10-15 pater, z toho třeba 3-4, někdy 5 pater jsou jenom restaurace a fast foody. Hlavně v Tokiu, že máš prostě miliardu lidí, takže je těžký najít místo k sezení. A já jsem z začátku nechápal, hledali jsme s kamarádem místo k sezení, on je Japonec, a já mu říkám, hele, tamhle je volno, ale někdo tam zapomněl telefon. A on mi říká, no to tam nikdo nezapomněl, to si jako rezervoval ten stůl. A já mu říkám, jak jako rezervoval? A on, no to my děláme, že když vidíme volný stůl, tak si tam něco odložíme a pak si jdem objednat, protože pak stojí zase třeba půl hodiny ve frontě, hodinu na to jídlo, že? A oni opravdu to tak dělají, že si tam dají buď to, co mají u sebe, takže to je většinou mobil, peněženka, kabelka, že jo. Nechají to tam na tom stole a jdou třeba ale úplně i do jiného patra. A nechají tam, že a takhle oni si to rezervujou, jo. Takže já z začátku jsem s tím měl problém, že jo, protože vlastně mezi Zélandem a Japonskem jsem byl skoro rok v Česku. Takže zase člověk jako navykne, že takhle to tady nefunguje. No a potom už úplně v pohodě, ale celou fotovýbavu jsem prostě objektivy foťák jsem takhle někde nechal a už mi to pak nedělalo problém. Viděl jsem, že i třeba holky na festivalu, že si třeba v takovém tom lehátku, jo, že si tam nechali kabelky, odešli tančit, odešli si prostě pro jídlo, pití a pak se vrátili na nějaký pivní festival a vůbec se tam člověk jako nemusí bát, jo, je to fakt zajímavý, no.